všechno čeká, mě všechno čeká, i můj milej postel. On na mě počká, i kdybych nepřišla. On na mě počká, i kdybych sto let nepřišla. On na mě počká, on na mě počká. Ve svatým týdnu před maturitou mýho prvního ročníku jsme se domluvili s Kristýnou, že já jako její učitel si s ní půjdu zahrát. Ona měla první koncert v Řevnicích na festivale, tak jsme spolu hráli, já jsem hrál na bubny, ona na harmoniku. A ten koncert dopadl tak, že její sestra v průběhu toho koncertu přišla a řekla: Kristýno, prosím tě, toho hosta vyveďme. Protože ona hrála valčíky a já uměl jenom polky, víš? Kristýna! No, začalo to, jo. Já jsem si jedno, vybrala jsem si je. Nevím, její pohnutky fakt neznám. Jaká jsem šéfová? Skvělá šéfová. Výborná. Já myslím, že hodná a přísná. Bylo nutné v jeden čas kaple dát jméno, tak jsem si vzpomněl, někdo si vzpomněl, druhý si vzpomněl a byl název. Já přišel do kapely, když už ten název byl, a z začátku jsem si myslel, že to je nějaký jako poselství. Mně se líbí ta tajemnost na tom. To, že to je úplně nesmyslný název. Takový název ještě nikdo neměl. Můžou to být tři hrdinové. Můžu to být, Jirko. To je takový rytmus. Kopír, Rosival, Bestar. Bestar, Rosival, Kopír. Bestar, kopír, Rosival, Rosival, kopír, Bestar. To si můžeš opakovat, to příjemné spojení třech slov, pod kterýma si můžeš představit cokoliv. Taky jsem si říkal, že by to bylo krásný jmenovat se, víš, nějak pateticky, jo. Třeba Buty, nebo já nevím, jako... Tak poeticky, pateticky, jako třeba Pražský výběr, jo, nebo něco podobného. Nebo i sympaticky, jako třeba... Je to problém. No tak já vím, co hraju, ale přijde mi... Jako nevím, jak to pojmenovat, to nevím, no. No, Láďa to ví. Já nevím, jak ostatní, já hraju jazz. Je to hudba. No, je to jako, když tě něco zajímá a hledáš v tom ještě jiný problém, tak to je jazz, no. Já si v tom nacházím spoustu věcí. Tak jako David je jazzový bubeník, jo? Kdybych to popsal a řekl to, tak už by mě to nebavilo hrát třeba potom, víš. Není to alibismus, prostě nechávám si to jenom na to hraní. Protože když je člověk jako já, jsem hodně takovej ha-ha-ha racionální, tak když si to všechno moc popíšu a řeknu, jak to je, tak to prostě ztrácí zase už tu věc, kterou můžu udělat jedině v tom hraní, rozumíš? Některé věci se jenom zahrajou a nemluví se o nich. O kterých se mluví, tak ty se nehrajou. Jako třeba do prdele. To se nehraje. No, tak je to muzika. Je to někdy nahlas, někdy ne. Je to někdy rychle, někdy pomalu. Ale no, jako slovo pro to jméno, to nevím. Láďo, proč mi kradeš zapalovače? No, nevím proč, ale dělám to už dlouho. Jak jsem ti říkal, tak to začalo těma pravítkama. Možná už ve školce jsem něco takového dělal. Protože ty traumatické zážitky se týkají nějakého vyšetřování a bylo jich několik. Jednou přijeli policajti. Mně bylo 6 a prej jsem dal do bonbonu hřebík a ten bonbon jsem nabít Havlovi a on ho sněd a na rentgenu fakt měl hřebík ve střevech. Ale já si to nespomínám.
Okolo se dá blbnout, ale když se hraje, tak se hraje. Že to je postkoupkovský lirický neopunk. Hospodská muzika. To je přirozený tanec, to je prostě tak. Je to jako taková pouliční hudba, já si myslím, že to je jako současný pražský folklor, jo, který míchá všechny takové ty poetické věci velkoměsta, i nástrojově, i textově, i tím jak to dělají. Těžko, to je strašně těžko zařaditelný styl. Já bych řekl, že to je pedofunk. Mě napadlo jedině acid folk. Nic jiného nenapadlo. Pro mě to je skvělá hudba a radostná. A je jedno, jak to nazveš. Tak se máme bavit, nebo ne? No, asi furt. Jo, tak se máme bavit. Já se otočím, jo. Maďaři. Když nám jde spíš o tu hudbu, než o nějaký přesuny. Maďaři, pojďte sem. Ale ne, to já mám náhodou pochopení pro filmový umění. Počkej, chceš mě srazit? Jo, tak co bych chtěl říct, no. Až ty to máš na srdci. Ale mám pro vás dobrý nápad, co kdybyste tu sekiru zatáhli teďka, než si teda se zmatáte? To teď nemusíš. Člověče, ale musíme... Jo? Ježiš. No tak. To nesnímejte. Jako normálně, hele. No? Ne, my to samozřejmě zapadíme. My máme zvláštní vztah. Jaký? Hezký. No a proč se jmenujete Kopy Rosival Bestar? No to jsou tři jména na schránce v práce mý mámy. On to protratil. Má být až nakonec. Jo, aha. Děláte celou tu dobu dělat, jakože to nevíte. No, to byste řekl, no, to budeš na konci, že nevíme. Jak to vystřihnout?